hysterickou scénu, a celý ten vlak zastavěj. A aby si vystoupila a jenom tak... Jo, to je prostě jak vidíš, že nějaká ta smrt. No. Tak to je dobrý, Kuba točí někoho cizího. Jo. Právě, no. Jsem připoutanej. Šámej, kde si jdeš, Šámo? Kdo je Šámí? O tam moc nevidím. Já ho vidím, A tam na té lavičce tam sedí. Parkuje. A hrozíme. A vyletíme! Tohle bude horší, ty vole. Ty vole, to jsem nečekal! To jsem nečekal!